Zdar rybáři, jsem opět na jezeře Velkých kaprů, tentokrát to bude spíš jezero 500 labutí, protože tolik jsem jich tady napočítal. Už začíná podzim, voda chládne, přichází čas Velkých kaprů, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Kluci, kteří tady byli před náma, toho moc nepochytali. Říkali, že chytili za celý týden jen dva kapry, což teda vážně není žádná sláva. Doufám, že budeme úspěšnější. V každém případě budeme vymýšlet ptákoviny, ponožky na zip a trenky do zvonu a ono se snad něco povede. Pruty už jsou ve vodě, podívejte. Moje čtyři enigmy. Lodička už je nachystaná a jestli to trošku budete vidět, tak uvidíte v reálce asi zhruba 300 labutí, které se tady motají. No, bude to zajímavá rybačka. Když to náhodou nevyjde, nevadí, udělám D-rig, slibovaný technický návazec, který jsem ještě v Chorvatsku sliboval, že natočím. Takže držte palce a uvidíme, jak to dopadne. Tak to zkusíme. Máme krásný počasí. Je třeba to položit naprosto napřesno. Zavezeme prut a zkusíme najít nějaké pěkné místo. Tak držte palce. Využijeme tohle krásného počasí a podíváme se na vodu. Aby jsme tady nečučeli, jak jsem vám říkal, tak jako rybáři tady před náma teda zrovna nic moc. Dva kapry za celý týden ve dvou a v osmi prutech, to je docela zoufalství, tak nevím, jestli tady funguje nějaký to babí léto, ale musíme s tím něco udělat. No. Takže mám tady takový oblíbený místečko, je tam lavice, která je na 2,5 metra, dal jsem si tam předtím tyčovku, ale musím říct, že tam určitě chytat nebudu, protože na té mělčině se podle mě ty ryby vlastně vůbec jako neukážou. Jo? Takže potřebuju najít nějaký místo, který je od té bojky směrem sem. Je mi úplně jedno, jestli tam bude bahno nebo ne. Spíš mi jde o to, aby to byla trochu možná uvrať. No, uvidíme, co to udělá. Vidíte, tady klesla hloubka už na celých 5,6 metrů. Teď samozřejmě tam jsou vidět ty čáry, protože mě to ruší, mám to zapojený přímo na hlavní baterku. Ale to celkem jo, dneska nebudu hledat ryby, ale budu hledat místo. Já jsem potom udělal ještě jednu věc. Já vždycky na podzim, když chci chytat ty velký kapry, tak mám takzvaný kryolový bojlíz. To je opravdu rybí směs, ale kvalitní rybí moučka a je to prostě ten nejkvalitnější kryol, jaký se mě podařilo sehnat. Takže uvidíme. Trošku těch hráků tam taky zakrýme, ale to konec konců uvidíte. Tak to otočíme a mrkněte na ty labutě, co se tady flákají po vodě všude. Mám docela strach, aby v noci, když bude mlha, tak aby okolo mě nezačaly startovat. Tady je bojka. Já pojedu za ní směrem na stojan. Tak uvidíme, co to udělá. Teď budeme sledovat echolot. Mimochodem, tahle lavice je úžasná, když je jaro. Krásná. A teď by to mělo už rychle začít padat dolů. Bude to takový hokus pokus, protože budu vlastně chytat jenom kousíček od břehu. Jo. Já myslím, že to bude nějaké 40 metrů, ale vzhledem k tomu, že tady ta voda je pod velkým tlakem a vlastně všichni rybáři tady furt chytají všichni úplně stejně, tak jsem si říkal, že dát to na nějaký úplně nesmyslný místo možná bude zrovna teďkom na podzim vlastně vůbec to nejlepší, co člověk může udělat. Tak, super, už nám to padá dolů. 3,8, 4, 3. Měla by ta hloubka dosáhnout až k nějakým 5 metrům. 4,8, 4,9, 5 metrů. Super. Tady se mi to líbí. Ještě to malinko půjde dolů, ale už ne moc. Tak co říkáte, zkusíme to tady? Uvidíme, co z toho vyleze. Tak, ještě vám ukážu tohle.
kryový bojlíz, dvě dvacítky kuličky seříznutý, aby byly takhle pěkně u sebe a ocásek v podstatě na PVAčku. Dělená montáž, nahoře fluorokarbon, dole měkká šňůrka a samozřejmě 180 olovo. Teď dávám teď těžší, aby ten samozásek byl co nejlepší. Vypneme motor a už nám to dojelo na 5.3. Tak, tady bych to chtěl. Zabrzdíme loď a budeme pokládat. Velmi opatrně. Tak. Hezky přidržuju tu šňůru. Tak, a máme to na dně. Zkusíme to přizvednout. No, je tady bahno. Tak, kousek popotáhneme, aby se natáhla šňůra. A přesně na to místo dáme jednu lopatku tygřáku. Tak. Teď vezmeme ty půlečky, vždycky dávám půlečky, aby to víc vonělo. A takhle trošičku rozhážu okolo. To by mělo bohatě stačit. Žádný koukání dozadu. Přesně na stojan, když tady je na tuhle vzdálenost, se to dá vyšponovat docela jednoduše. Ale podstatný je tady ten úchop. Takhle, když si podržíte naviják a držíte ho ve směru dozadu, tak jedete naprosto přesně. Samozřejmě, kdyby foukalo, tak potřebujete dva body, abyste viděli, jestli to náhodou neujíždíte. No, moji milí rybáři, tak uvidíme, co z toho vyleze. Třeba bude nějaký kapu. Tak včera jsme spolu zavezli prut. Viděli jste to a musím říct, že je teda velký úspěch. Neznámé místo, kde nikdo nechytá. A večer někdy posetnění okolo 8. hodiny, jízda jako kráva, vařili navijáky, vletěl jsem na loď a pěkně jsem si zabojoval. No a ve výsledku tam byl kapr. 23 kg. Krásný, čistý, taková ta standardní forma, nebylo to nic jako úplně extra výjimečného, ale byl dokonalej, bez jakýkoliv poskvrnky, tak vám ukážu nějaký ty fotečky a to. Takže i když to letos teda vůbec nebere, tak musím říct, že super, protože 15 kg, 17 kg, 25 kg, 30,4 kg, to všechno ještě uvidíte. A tenhle ten 23 kilovej včera v noci. Takže jedeme na stejné místo a zase to dám trošičku někde jinde. Tentokrát to nedám do hloubky 5,3, 5,4, ale dám to opravdu až úplně dolů, až na těch 5,6, 5,7 do té úvrati. Takže se budu těšit a vy se taky těšte, uvidíme a taky se dozvíte, jestli z toho něco bylo.
ráno bude jedno z nejkrásnějších rán, které jsem zažil na tomhletom revíru Velkých kaprů, anebo jak se říká, jezero Labutí. Takže chci vám ukázat krásnou rybičku. Budou dvě celkem, ale tahle ta je opravdu jako výstavní. Byl to záběr, který byl jak odsejná, padák dolů, pip, pip, pip. Pak nic, než jsem si obul, vylezl jsem ven, tak najednou to a už bazal. Pak jsme chvilku pobojovali na lodi a nakonec pod běráku zůstala tahle ta krásná ryba. A nakonec, po odvážení saku, se na váze objevila váha přesně 25 kg, takže úplně super. Pojďme se na něho podívat. No to je fakt krásná rybička. 25 kilo, hezky na masový bojlíz. A myslím, že jsem tam měl po papku mango, jo. Tak. No, pojď sem. Mám hrozně rád tenhle ten podzimní lov. Jezdím, většinou to moc nebere, takže vymýšlím, málo krmím, hodně střídám místa, až tak moc neřeším, jestli tam je bahno nebo ne. Většinou, když krmím, tak těma půlečkama, ale stejně napřed dám vždycky do vody odmočit aspoň 24 hodin, aby měli menší tendenci nasákávat bahno. Hodím k tomu hrst tygřáčků, prostě je to skvělá rybačka. Tady v této době prostě je skvělý, že těch záběrů je samozřejmě míň, nechodí menší kapři a člověk sem jezdí právě proto, aby si chytil ty velký. Je to prostě parádní a já si to vždycky strašně moc užívám. Je to taky doba, kdy si zkouším vlastně nové typy boilies. Teďkom opouštím většinu těch sladkých, občas dám samozřejmě nějakou tu sladkou ovocnou popku k nějaké té rybině, ale ve většině případů už chytám normálně jednu 24 kouly na dna nebo dokonce i dvě. Občas používám obalovací těsto, aby to bylo malinko atraktivnější, ale snažím se používat dýpovaný boilies, dlouhodýpovaný, který je trošku zatáhlý, aby v té vodě vydrželi déle. Nepřevážím to a nejezdím tam každý den třikrát, tak jak to občas dělávám na jaře, když hledám místa, prostě nechávám to v klidu a tahle taktika mě tady přináší docela krásné rybičky. Tahle durá ryba mě udělala skutečně radost. V tomhle jezeře jsou úplné poklady. Říká se, že tady je hodně kaprů, už přes 30 kg, tenhle ten měl tedy nakonec těsně přes 30, protože váha mě ukázala 32,60, pak když jsem odvážil sak, tak z toho nakonec vylezlo 30,40 kg, což je super. Každý rok se mi tady vždycky aspoň jedna takováhle povede a z téhlete mám velikánskou radost. Je vidět, že už ta voda chládne, že se blíží podzim a že těch záběrů už není tolik, ale prostě vyjíždějí ty velké ryby, takže úžasné. Zase přišel na masový boilies, tentokrát to je solo 24 mm kulička na moji oblíbenou dělenou montáž a můžu vám říct, že jsem ho vůbec nebyl schopen zvednout. Měl jsem pocit, že mám tam nějakou vizu nebo jesetera, protože byl úplně u dna, táhl mě z lodí, musel jsem dokonce podjet další dvě nebo tři šňůry
A nakonec se vyvalila tahle ta nádherná ryba. Takže pojďme se na to podívat. Dívejte, jaká je to nádherná ryba. Tady jsem zvykali asi 30 kg. To je nádhera. Tak, dáme ho hezky do vodičky, aby vypustil bublinky. Tak, ten dáme pryč. Výborně. Tak a už ho máme pěkně ve vodě. Řešáka, podívejte. No jo, už se mu chce do vody, teda on je ve vodě, ale tobě říkat, aby si poslal dědečka, ne, nebudu, protože dědečci tvoji tady nejsou, ale když pošleš bráchu nebo ségru, tak budu spokojený. Ty jsi důkaz toho, že líní rybář vole neštěstí. Tak. Nádherná ryba. Ten ocas. Chlapi, závidíte. Super. Tak. A nezapomeňte, že každý týden na rybách vám prodlužuje život, sklidňuje nervy, jsme pak hodnější na ty naše baby a daří se nám víc v práci, tak to nepodceňujte. Tak co tomu říkáte? Krásné rybičky. Byla to skvělá výprava. Nebyla to žádná honička, spíš to bylo o vymýšlení a zkoušení. Ale ty kapři byly zase nádherní. Prostě tohle jezero mě v podstatě skoro nikdy nesklamé. Mám ho strašně rád a možná proto se mi tady taky tak daří. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste sledovali tohleto video. Budu rád za komentáře, klidně i ty negativní, to mě vůbec nevadí. V každém případě mě tyhle komentáře vždycky dál posunujou v té mé tvorbě a víc vymýšlím po tom, co dál budu dělat. Takže ještě jednou díky, přeju krásné dny, dobrou rybačku, velké kapry a budu se těšit při dalším díle, který už bude zase o těch technických věcech.